To je překvapení, že jo? Vaculík a Porsche. Panamera. Víte, s vozy Porsche je to v Čechách tak, že se půjčují na 2 dny a 200 kilometrů. To znamená všechny ty květnaté popisy, které si přečtete, jak je to úžasné, bla, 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 stvořili lidé za 2 dny a tak velmi omezený nájezd. Já jsem tohle vždycky odmítal. Já jsem skálopevně přesvědčený, že vozy Porsche jsou zcela výjimečné, protože i nejobyčejnější 944 nebo třeba stará Carrera 3,2, všechno, co jsem kdy v životě řídil, jako ojetiny nebo auta půjčené od soukromých majitelů, vždycky to byl mimořádný zážitek. Ale prostě nové Porsche si představte, že za těch 20 let, co píšu o autech, jsem prostě nikdy netestoval. A netestoval jsem to proto právě, že jsem říkal, že za 2 dny a těch 200 kilometrů nejsem schopný připravit žádný výstup, který by mohl člověka, který o Porsche uvažuje, nějak zajímat. A teď poprvé v životě oni řekli, ano, dobře Vaculíku, my ti půjčíme Porsche na týden a bez kilometrového limitu. Takže já jsem si pořádně zajezdil a zjistil jsem nějaké zásadní věci. Pojďme se na ně podívat. Tak prosím vás, největší výhoda vozu Porsche je, že má vyřešenou problematiku tušky lítající v přihrádce. Jednak přihrádka má mechovku, zásadní věc, a za druhé tuška je v takovémhle držáku. Čili problém bude když tak opačný, když si někdo z kolegů veme a nevrátí. Ale prostě můj problém s tuškou je tady úplně vyřešený. Skvěle, takhle by to měla mít všechna auta. Trochu horší je, že když v té přihrádce takhle pěkně jsou nějaké doklady od vozidla, nějaký návod k obsluze a v takovémhle krásném obalu reflexní vesta, a chtěl bych si tam dát ještě třeba peněženku, tak už tu přihrádku regulérně nezavřu. Vůbec přihrádky v tom autě jsou jako, dívejte se tak, jsou malé, i ta loketní tady je v podstatě nic moc, tak na jeden USB kabel a třeba právě jednu peněženku. No. Ale jak říkám, problém s tuškou vyřešený, takže vozidlo Porsche v testu obstálo. Samozřejmě opravdu nejdůležitější na celém Porsche je, že je vyřešená ta tuška, jo, že už nebude lítat nikde v přihrádce a já ji nebudu muset za jízdy vyhazovat. No a teď vážně. Já jsem si teda fakt jakoby nemyslel, že to bude tak dobré. Já jsem Panameru vždycky vnímal jako takové Porsche pro pozéry, důchodce. To znamená auto, které má za úkol vydělávat peníze a není vůbec žádný důvod, aby bylo dobré. Ta cílovka to totiž absolutně nepozná. A sednul jsem do auta, kde je všechno teda absolutní dokonalost. Podívejte se třeba o takovém volantě. By se dalo u toho Porsche popsat několik stran časopisu, o každém jeho detailu. Jo? Vidíte tady ty vybrání na ty palce? Ty vám zcela jasně říkají, kde máte mít ty ruce. Takhle prostě. Jinak ne, jo. To je opravdu strašně zajímavé. Člověk může být největší hovado a vůbec ho nenapadne držet ten volant jinak než správně, jo. Pak se podívejte, jak se to tady rozšiřuje směrem k tomu třetímu rameni. To znamená, vy když před zatáčkou si takhle přesouváte tu ruku, tak ona vám tady takhle zcela přirozeně přibrzdí a cítíte, jako že už tam jste, protože se samozřejmě díváte někam jinam, že jo, díváte se na cestu. A tak prostě ten volant je za mě dokonalost. Okamžitě, jak jsem do toho auta sednul, tak jsem si říkal, já, který jsem normálně takovej, řekněme, nejistý, tak já jedu krásně, já jedu úplně suverénně, plynule. To, co je totiž strašně důležitý, je ta opora ramen. Jejich úplně obyčejné sedačky mají tady takovéhle ouška a v těch máte opřené ramena. A to, že vlastně vás jako někdo takhle klidně drží za rameno, tak vy děláte ty pohyby správně. Vy opravdu tu ruku tlačnou vedete úplně klidně a to auto řídíte plynule. Jako ta, já jsem měl vždycky totiž tendenci, kterou strašně s ní bojuju a je to hrozný problém jí překonat. A lidi se budou potlemovat, ale ve skutečnosti to dělají ještě hůř, že si jedu a řídím. A řídím docela hezky. Ale když najednou musím přitlačit a potřebuju
potřebuju jet ještě o něco rychleji, nebo řeším nějakou krizovku, tak jsem měl vždycky tendenci se jako přitahovat k tomu volantu. Abych ho měl ještě blíž, tak se jako k němu přitahovat. No a tím, že se k němu přitáhnete, no tak ztratíte tu oporu, to auto s váma začne jako takhle lomcovat a v tu chvíli se to přenáší i do toho řízení a neřídíte přesně. A to, že tady v tom Porsche prostě člověk jenom tak sedí, tak to i z úplného cardy retardy udělá prostě dobrého řidiče. Ten volant a ta sedačka. A pak ještě jedna věc. Odpor řízení, jo. Když to takhle zapnu, ono to začne všelijak pípat a přejdu do nastavení jízdních režimů, tak zajímavá věc, já v každém autě třeba si konfiguruju režim individuál, v kterém mám podvozek v komfortu, ale řízení chci mít vždycky sport. Řízení, protože mám rád prostě tuší řízení s takovým jako přirozeným odporem, jo. No a představte si, že tady mám různé jízdní režimy, takhle jasně, to si můžu nastavovat, nebo tady na volantu si je můžu nastavovat jízdní režimy, jo, takhle tímhletím otočným kolečkem, paráda. A můžu si samozřejmě zvolit jízdní režim individual, ale nikde nemám možnost jako nastavovat řízení. Oni totiž to řízení nastavili úplně dokonale. Tady je řízení, kde na místě točíte opravdu lehce, ale má extrémně výraznou tu degresi. A jakmile se trochu rozjedete, tak je opravdu tuhé a vrací se zcela přirozenou silou. A tenhle ten naprosto přirozený návrat toho řízení je úplně klíčová věc pro pocit auta a pro to, abyste ho řídili plynule. A nastavili to tak dobře, že prostě nechtěli, aby se v tom žádnej vaculík vrtal. Takže to tady nastavovat samostatně řízení nejde. Pouze ty jízdní režimy a pak samozřejmě, jak se to má chovat v hybridu, jo, jestli to má držet napětí, jestli to má držet nabití baterky, nebo to dokonce nějaký proud z benzínu vyrábět, což mimochodem dělá v režimu sport, protože potřebuje, i když jsem baterku doma nenabíjel, to je plug-in hybrid samozřejmě, Carrera 4e, teda Panamera 4e se jmenuje to, co testujeme, tak i když jsem to doma nenabíjel, tak v tom režimu sport si to ve volných chvílích začne trochu proudu vyrábět, to prostě proto, aby to pak mělo k dispozici plný výkon podporu obou motorů, jo, 243 kW zážehový a 100 kW ten elektrický. No, hele, dost keců, víte co, pojďme to projet, fakt jako mě to baví. Začínáme v režimu hybrid, v němž jsem najezdil většinu kilometrů. Vozidlo si počíná tak, že při nejnižší zátěži jede na elektromotor, při trochu vyšší zátěži samozřejmě nahodí motor spalovací a k tomu to je zajímavý, vždycky se tady objeví, že začne dobíjet, protože si lehce zvýší zátěž toho spalovacího motoru, aby se vyhlo režimům, v kterých je neefektivní. Při brzdění takhle zcela vypne, jedeme s vypnutým zážehovým motorem a rekuperuje. To opravdu ten smysl plug-in hybrid má význam, i když ho nabíjet nechcete. Protože má fakt velkou tu baterku a je schopný tu kinetickou energii ukládat i při velmi dlouhé rekuperaci. No a co je na Porsche úžasné, jakékoliv Porsche, v kterém jsem jel vždycky, tak nikdy nebylo tvrdé. Ta značka je naprosto fascinující v tom, jak umí vyladit podvozek, že je zároveň měkký, aniž by tím jakkoliv trpěla přilnavost nebo stabilita vozidla. Je to samozřejmě dáno i těžištěm, celkovou stavbou toho auta a vůbec vším. No a tady na tomhle autě je elektronicky, samozřejmě jsou na tom elektronicky regulované tlumiče, má to měchy a to, jakým způsobem je to naladěné, to by se měli ostatní výrobci učit, že prostě přesto, že kola musí mít poměrně vysoký tlak, vpředu 2,5, vzadu 2,9, je to kvůli tomu, že to auto jezdí velmi vysokými rychlostmi, jede až 280, tak přesto to je velice komfortní a opravdu ty kola neodskakují. No a teď si takhle otočným ovladačem přepnu na režim sport, v něm to vždycky má nastartovaný spalovací motor, takhle si přepnu na manuální řazení, nějak si pádly podřadím, hele a jdeme na to. Protože to, jakým způsobem to auto funguje, to byste nikdo nečekal, že Porsche udělalo auto pro důchodce s takovým obrovským respektem. Tak vaculíku, přehmátni si správně,
koukej do zatáčky, tlač to tou vnější rukou. A opravdu to auto je naprosto jako neuvěřitelné. Já jsem v podstatě nenašel žádné limity toho auta, ani jsem nenašel žádný způsob, jak ho řídit plynem. V podstatě stížnost velmi podobná jako u Dacia, protože to auto na řízení plynem reaguje když tak ve velmi dlouhých zatáčkách. Tam skutečně tím plynem nějak ovlivňujete jeho, dejme tomu, dotáčivost či nedotáčivost. Jo? Že když přidáte hodně plyn, tak to auto opravdu trošku jede ven. Ale prosím vás, v těch utažených zatáčkách to auto jede jak v kolejích, a to naprosto neuvěřitelně. I na mokré silnici. Oni jsou na tom Michelin Pilot Sporty. Úplně neuvěřitelné gumy teda. Ale stejně jak to auto funguje, to mě úplně dostalo. Já jsem fakt tohle auto vnímal jako takovou blbost, jako věc, co má Porsche akorát vydělávat peníze. A oni i to udělali s neuvěřitelným respektem k tomu, co jsou, co od nich budou čekat největší experti. Tady uvidíme, jestli mě pán uvidí, jestli ho předjedu. Výborně. Tak, no. Čili to auto prostě funguje nádherně. Úplně nechápu, jak je to možné. Podívejte se, jak to jde do zatáček. Hele, a dojeli jsme jedničkovou oktávku. Ale to nevadí, my si to dáme nahoru. Tak naprosto fascinující auto. Záběr 2. Prosím vás, co je na tom fakt nejvíc šokující, je, jak to těžké auto je v zatáčkách nepochopitelně obratné. Podívejte se, jak bez jakéhokoliv pískání kol. To je opravdu absolutně poslušné. Já jsem teda nic takového v tomhle rozměru auta nezažil. Nechápu vůbec, jak to dělají, protože jako já přidám, že bych chtěl jít ven, ale ono to teda trochu zapíská kolama a jde to jako do zatáčky. To prostě vůbec tu čtyřkolku nechápete. Ono to pak má určité negativum, že se to hrbí při prudkém otáčení. To znamená, když se budete někde otáčet v těsném prostoru, tak to tak jako poskakuje jako Subaru se zašperovaným diferenciálem. No a samozřejmě to, jak jim funguje Porsche Doppelkupplung převodovka, to je opravdu jak v závodním autě. To prostě jak sekvenční řazení. Tá. A takhle to tam posílá. Další neuvěřitelnost toho auta. Brzdy. Naprosto přesně dávkovatelné, úplně jemné a přitom absolutně silné. A tady vidíte obrovský problém. Dojeli jsme motorkáře a to je nesmírně kritické, protože motorkář se vždycky považuje za nejrychlejšího. Přitom v zatáčkách je samozřejmě auto vždycky rychlejší. A motorkář o vás samozřejmě neví. Takže předjíždět motorkáře je obrovský problém a v podstatě to nejde. Jo, ale my si dáme dole ty zatáčky ještě jednou, protože to za to opravdu stojí. No, taky na tom autě to řízení nesmírně strmé, že já bych správně teda měl po tom volantu takhle přehmatávat, ale jak jste viděli, v podstatě to ani nedělám, protože člověk má jistotu, že s rukama v základní poloze projede cokoliv. Podívejte se takhle z kopce, to je něco. Tady by to auto normálně bylo nedotáčivé, ale ono prostě vůbec nedotáčivé není. To je za mě úplně nepochopitelný. A jak má ten hybrid rychlou reakci, tak můžete vlastně dvě zatáčky projet jako dvě zatáčky. To znamená, že z jedné do druhé zatáčky si přibrzdíte. Neprojedete to na zmražený plyn, ale přibrzdíte si. Tu první můžete projet rychleji, ne jenom tak, aby vám navázala ta druhá. Protože si stihnete přibrzdit a ten motor znovu nastoupí. To, že opravdu je tam velmi slušný elektromotor se 100 kW, je obrovská podpora tomu dvouturbovému šestiválci. Čili pokud jste plug-in hybrid od značky Porsche vnímali jako nějaký způsob, jak obejít flotilové limity emisí, jak naměřit nějaké nesmyslně nízké emise, tak on to krom toho je i úžasný způsob, jak udělat auto, které opravdu reaguje jako hned. Jo? No. A vidíte, já jsem si to teď přepnul znovu jenom na obyčejný hybrid a ono totiž mezi tím, co jsem chvilku jel sportovně, tak se mi tady objevilo, že se mi udělala energie v baterce, že to, jak jsem říkal, prostě mezi tím chvíli dobíjelo
aby to mělo k dispozici proud pak po případnou opravdu razantní akceleraci. Tak teď pojedu chvíli zase jenom na elektřinu. Takhle ono se to chová. No, byl to úžasný týden s tím autem, naprosto úžasný. Strašně mě to překvapilo, měl bych se v tomu v podstatě hluboce omluvit za to, co jsem si o tom myslel. Naštěstí, mám štěstí, že jsem to nikdy nikam nenapsal, protože opravdu Porsche i to auto pro německého důchodce udělalo opravdu jako Porsche. Jo, úžasně, naprosto. V té značce musí každý naprosto milovat svoji práci a každý, kdo dělá nějakou jednotlivost, se jí snaží udělat úplně nejlépe. No a teď nás čekají poslední kilometry, protože jedeme kam? No na zvedák. Porsche na zvedáku, to jsme ještě neměli. Možná jste měli takový pocit, že vlastně tahle ta Panamera, to už je takové auto koncernu Volkswagen složené z dílů různých levnějších modelů, ale není to tak. Jeho specifická platforma Porsche MSB je sdílená například s vozy Bentley. Podívejte se na to, tady zadní náprava, jak jsou to krásné tenkostěné odlitky, ty spodní ramena, velmi široké rozpětí silem bloků, stabilní geometrie, přesné vedení. Opravdu ten podvozek je kinematická ekvilibristika. Tady vidíme výstuhy, výfuky z takového toho krásného materiálu, co ho mám moc rád a znám ho ze starých německých aut, který, když se trochu vyhřeje, tak jde takhle do bronzová. A pak opravdu tak zůstává desetiletí. To byly třeba výfuky Eberspecher. To, jak to auto je úžasné aerodynamicky, jak opravdu dosahuje i velmi dobré spotřeby vysokých rychlostí, je aerodynamicky tiché, tak je z velké části dáno opravdu precizním zakrytováním podvozku. Fakt jakoby to precizně zakrytované, všechno dokonale rovné. K tomu, jak úžasně na tom autě fungují ty brzdy, přispívají i tyhle ty aerodynamické náfuky, to znamená vyloženě plastový díl samostatný, který směřuje vzduch k brzdám, připevněný k rameni. To jsou prostě takové Porsche věci, že ty peníze na tom autě opravdu vidíte. A teď udělám takový úkrok stranou, protože tady je další věc, co se mi moc líbí. Podívejte se ty zvedací body. Které auto má dneska takhle krásné zvedací body, že pod to ani nemusím podkládat žádný špalíček, protože je to guma, když to třeba budu zvedat domácím heverem, že si budu chtít prohodit kolo. Jo, takže naprosto úžasné zvedací body. A dostáváme se dopředu a tady bude úplně ta nejdůležitější věc. Pozice nápravy vůči motoru a pozice diferenciálu. Za chvíli přijde hodný mechanik a ten nám sundá kryt a budeme pokračovat. To teprve budou zajímavosti. Bavili jsme se o tom, jak jsem byl šokovaný z toho, že to auto zatáčí, že jo? A teď mnozí si vzpomněli, no jo, ale to má dost techniky společné s Audi. A přeci Audi nikdy moc nezatáčeli, protože u Audi to bylo tak, že podélně je motor, takhle za motorem je převodovka, v té převodovce uvnitř je diferenciál přední nápravy a poloosy tudíž vedou z tohoto místa přední nápravy, ano, vedou šikmo dopředu, takže každá Audi v podstatě jela stále, jako by jela zatáčkou, co se týče namáhání těch stejnoběžných kloubů. A i přední náprava pak u Audi byla někde v těchto místech, u starých platform Audi. Z toho pohledu motor byl výrazně před nápravou a z toho plynul takzvaný velký moment setrvačnosti kolem svislé osy, který musíte přemáhat, když jdete rychle, když chcete rychle zatočit. Podívejte se, jak je to tady. Ono to ani po sundání krytu to není vidět dokonale. Ale tady, pak Marku uděláš prostřih, nebo i tady už vidím nějaký podélný hřídel takhle. Ten opravdu vede z mezináprávového diferenciálu, který je v těchto místech, jo. V těchto místech je mezináprávový diferenciál, mimochodem opravdu velmi utažený s velkou svorností. Tam je fakt překvapivý, jak to auto při otáčení, jak oni byli nesmírně přísní ladiči, že při otáčení v podzemní garáži to auto normálně se takhle hrbí a mírně poskakuje. Jo, ale pak ta jeho trakce, ta je opravdu úchvatná, jo. To je velmi zajímavý, že u ta pro důchodce to takhle udělali, že určitě ze spoda někdo přiběhl k těm ladičům,
no, ono to v té podzemní garáži se nechová úplně hezky a oni normálně starý chlapi ho skopli ze schodů. Je to jednou Porsche, musí to tak být. No, pokračujeme. Takže tady vede hřídel k přední nápravě a ten diferenciál je v těchto místech, jo? Pravá poloosa vede tady přímo z diferenciálu k nápravě, již pozice vůči motoru je třeba velmi podobná jako u BMW. A co s levou poloosou? No ta si představte, že prochází skrz motor, to znamená levá poloosa. Tady je přesně vidět, jak vychází levá poloosa z motoru, to znamená prochází skrz motor. Jasně budou říkat, on Rybízek objevil Ameriku, to tak měla už 124 Mercedes, když to byla čtyřkolka. Dobře měla, ale prostě je to správné a pěkné řešení. Jo, čili opravdu pozice toho motoru vůči nápravě, že tady už vidím, podívejte se, tady mám nápravu, jo, tady mám nápravu a tady tahle ta vana, vytažená až dopředu, je trochu matoucí, jo, už přesně nad ní vidím řemenice přední, to znamená konec motoru, jo. Takže opravdu to auto má velmi dobré rozložení hmot, což je základ. A jak jsme vlastně mluvili o tom momentu setrvačnosti, kolem smyslel si, pojďme se podívat ještě dozadu. Tam je vlastně jedna strašně důležitá věc. Couvej, neboj, tamhle si dáš o ten zvedák. Tak, teď se spraštil, v pořádku, práce kamarádů je těžká, nikdo ti nic jiného nesliboval. Tak, prosím vás, zadní náprava u tohohle toho auta je řízená. A já teď velmi hledám, kde se nám to řízení schovalo. Dejte mi chvíli času, jo? Možná to stopni a mezi tím najdu, kde je to řízení té zadní nápravy. Tak podívejte, beznadějné hmatání a mudrování, kde to mají potvory schovaný, protože tohle vůbec nevypadá, když na to šáhnu takhle ze spoda, protože i tady jsou ty náfuky k brzdám, tak tohle rameno vůbec nevypadá, jako kdyby to byla spojovací tyč. Vypadá to jako běžné horní rameno. Jenže horní rameno, které má za úkol vedení kola, je nad tím. Jsou tam dokonce dvě z obou stran. Jo, a tohle, opravdu, když tady zahmatám, tak nahmatám zatím co? Manžetu, což znamená co? Že to vede do toho elektrického řízení zadní nápravy. A to řízení zadní nápravy v nízkých rychlostech krásně se natáčí vlastně protisměrně proti předním kolům, tím pádem zmenšuje poloměr otáčení, zlepšuje manévrovatelnost. A ve vysokých rychlostech se natáčí tak, jako se natočí přední, tak se trochu natočí zadní. Tudíž to auto jde do zatáčky takovým trochu krabým chodem, jakoby, a nepřekonává tak velký polární moment. Proto jde do těch zatáček s takovou lehkostí. Přední náprava. Doširoka rozvidlená spodní hliníková ramena, vpředu veliký silent lock, který fakt má na starosti to, aby ta jízda byla tichá, aby se těch vibrací nepřenášelo moc, ale ten zadní, zas tak moc ten komfort akcentovat nemůžeme, protože jsme Porsche, tak ten je tady a takový úplně malý. To je ten, co přímo přenáší ty příčné síly a který, kdyby byl měkčí, tak to auto nikdy nemá tak přesné řízení. Samozřejmě náprava lichoběžníková s vysokou těhlicí, horní ramena až úplně samozřejmě velikýnský kola, tamhle hluboko nahoře jsou horní ramena. A co je velice zajímavý, že příčný stabilizátor je takovýmhle táhlem chycený ne do spodního ramene, jak je obvyklé, ale do horního ramene. Náprava z mého pohledu nádherná. Velmi pevná, velmi opět mistrně udělaná. Tak to je asi tak všechno. Co si já vůbec dovolím k té technice toho auta, která je fascinující a dokonale vyladěná, říct. Tak se mějte krásně.